hned pojedeme od podlahy, bude to československý souboj. Ondřej Raška, účastník OKTAGON výzvy 2 a proti němu Miroslav Hladký, který porazil jednoho z kolegů Ondřeje. Pojďme se podívat na jejich první medailony. Jediný místo týdobný soupeř, malý, dravý a nebojí se. Protože zápasil s monstrem, což všichni ví, co to je zač. Je to gala večer, myslím, který bude doma na zimáku, kde se vleze 4,5 tisíce lidí, to znamená, že strašně moc lidí tam jde kvůli Matějovi a kvůli mně. Aspoň v to doufám, že hlavně lidi prostě jdou na to jako přátelé, známí a takhle hlavně kvůli nám. Takže si myslím, že hlavně jakoby je nesklamat, věřím, že wrestling mám lepší. A na postoji se snažím stále pracovat, takže si myslím, že i toto, ta dynamika, výbušnost, si myslím, že budu silnější. Největší motivace, ho šíleně baví vyhrávat. On proto žije, on o tom pořád mluví a to je prostě jeho cíl. To snad ani nemůžu říct, jak moc chci vyhrát. Chci vyhrát na 180%, prostě si to, myslím, že si to doma zasloužím, po tom všem, co tomu obětuju. A myslím si, že to zaslouží i všichni okolo, co mě podporují. Ti si to zaslouží ještě možná víc než já, protože si neuvědomuji, kolik oni svýho času dávají do mě. Takže to je asi ta alfa omega. Tak víme, že Andres je velmi silný, má vynikající obranu na takedowny, velmi dobrou zem. Bude to velmi těžký zápas, jeho strany přece nastupuje proti Andresovi, ktorý je fyzicky veľmi zdatný, je to veľmi dobrý zemár, má veľmi dobrý wrestling. Ako by tento zápas mal dopadnúť? Mal by dopadnúť tak, že Miro vyhrá. A ako vyhrá, to si myslím, že je úplne jedno. Najťažšie na tomto zápase bude určite Andresova sila. Myslím si, že som lepší od Andresa v komplexnosti. Nevzdám to a poviem stále dopredu. Nechám tam srdce. Viděli jste, jako se připravujeme na Ostravu 17.3. Držte palce, bude boj. No a máme tu prvou. Ty jsi moja domovina. Hej, obrovský hit na Slovensku. Češi to možná tolik neznají, ale z filmu Čiara. No však Mirko si to dal tak, aby nám všetkým ukázal, čo je jeho domovina. Rozhodně. Tahle písnička má sílu. A čo povieš, keď sa na ňo pozrieš, čo si myslíš? Musím říct, že Miro je prostě fantastický bojovník a já jsem nadšený z tohohle matchupu, byť si myslím, že to je pro Andrese opravdu hodně odvážná věc vstoupit na domácí půdě do tak velkého turnaje proti tak těžkému bojovníkovi. Viděl jsi na OKTAGONu 4, jak ukončil Salčáka, o kterém jsme si mysleli, jak to všechno dává Salin velmi dobře. Mirko je, aby som povedal tak, jak si myslím, je pod trénerom, ktorý sa volá Tomáš Bolo. Áno, áno. Ktorý bol so mnou v OKTAGONe, mal som s ním zápas a viem, že on má veľmi, veľmi veľké kvality a keďže ich odozdáva týmto mladým chlapcom, tak tí chlapci majú si čo od neho ťahať a Mirko si to vytiahol úplne všetko. Má vynikající bilanci, 7 zápasů, 5 vítězství, 2 porážky a jestli se nepletu, tak všechny své soupeři ukončil před minulýmitem právě tím, že je utáhnul, submission, je to tak? Ano, ano, máš pravdu. Ukončil to submission a pritom, keď sa na mňa pozrieš, je to dosť vysoký chlapík, ktorý nemá problém s boxom. Keď si pamätám zápas s Osalinom, tak tam dal neskutočný krás, odraz od klietky a Superman punch. No, neuveriteľne krásny. Bude to pro Andrese hodne ťažké a uvidíme, ako uvídají Andrese domáci diváci.
publikum je na jeho straně. No, já myslím, že i Miro měl pěkný nástup. Andres má rád, když to pořádně tluče. On jako na žádné zpívánky není. To je technář. Raška má celkově 11 zápasů, 6 vítězství a 5 porážek. Naposledy porazil velmi silného supera Kostelanského. Přesně tak, myslím si, že bude zajímavé sledovat, v čem vlastně dnes bude jeho taktika, protože u Hladkého můžeme očekávat, že bude chtít zápas dostat na zem. Andres je ale taky velmi dobrý zápasník a jsem zvědavý, jestli bude chtít zůstat v postoji, nebo jestli se s ním bude márovat na té zemi. Akorát jsem to chtěl podat, že Miro většinu vyhrál na zemi a Andres je na té zemi velmi dobrý. A pamatujeme si zápas Pirátov v Octagoně. Co se tak, kdy první kolo vyhrál? První kolo úplně vyhrál. Keby tam bylo 20 sekund více, tak možno Pirát není šampion Octagonu. Je to tak? A jakože nechcem někomu nadržívat alebo tak, ale Andres... Vidíš jako favorita dneska? Já si myslím, že ano. Jo? Tak to je zajímavé. No, uvidíme. Je to prostě souboj dvou skvělých borců, kteří teď zrovna jsou možná na stejné úrovni, možná ne, to za malou chvíli zjistíme. Andres má daleko více zápasů, ale nedařilo se mu vždy a ne vždy ten matchmaking odpovídal asi v tu danou chvíli jeho možnostem. Tak daleko více zápasů, 7 a 11, není až taky rozdíl. No, to je pravda. A pozrime se na něho, užívá si klietku. Takže... Dámy a pánové, je před námi první zápas na hlavní kartě turnaje Octagon 5. Zápas na 3 kola po 5 minutách ve střední váze, tedy do 84 kg. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Modrý roh, 21 let, 189 cm a 84 kg na váze. Wolf Pride Jim Žilima pod trenérem Tomášem Bolem, Miro Cinglem a Petrem Hiravým. Má na svém kontě 7 zápasů, 5 vítězství a 2 porážky. Za Slovensko v modrém rohu Miroslav Hladký! Červený roh, 26 let, 189 cm a 84 kg na váze. Jetsam Jim Brno. Po trenéry Martinem Karajvanovem, Martinem Bukotem a Matějem Čekem. 11 zápasů, 6 vítězství, 5 porážek. Za Česko a Ostravu v červeném rohu Ondřej Andres Raška. Vaším rozhodčím v Octagonu je Michal Popelák. Pánové, 3 kola po 5 minutách. Chci vidět čistý, fairový zápas, poslouchat moje instrukce, když řeknu stop, zastavíte. Pozdravte se, vraťte se zpět do svých rohů. Počkáme, kým že si odjdu a rozhodca ukáže, že můžeme začát. A... Obydva já připravený, jdeme na to. Ještě si kluci jednou plácnou, na čím se domluvili a můžeme se do toho pustit. Oh, Raška trefil svoji první levou při pokusu Hladkého jít dopředu. Jedním z mužů, kteří pomáhají Raškovi s boxem, je Kuba Gazdík, další ostravská hvězda thai boxu. Andres má rozhodně velkou sílu, zkusil zjít Hladkého na zem, ale nedotáhnu to.
Teď už to můžu říct, vím, že měl problémy v zádech posledních 14 dnech v přípravě. A že mu vadilo hodně kopat, tak uvidíme, jestli to dnes po tom kopání bude nebo ne. Zkouší tam zabrat singlek, ale raději to pustil, zbytečně by se asi rval do velké síly. Opět se to točí, najprv jeden natlačený, potom druhý, oba dva jim chci ukázat, že mají velkou silu. Tu námahu při klidky a jdeme dále. No, slyšíme souboj hledišky. Jau. Jiří Procházka mi uchodem v rohu. Hledišky, který teď zastavil tu dobrou levou. Hodně tvrdý úder. A zkouší pokračovat. Hrál ten pád, od slova se nalepil teď na Hladkého, ale ten je nebezpečný ze zad. Uvidíme, co z této pozice vytěží, teda Andres. Je to zbytečně, tak teď vidíme daleko lépe. André zkouší prostřelovat ty ruce, dobře tam propadlo a správně na něj Procházka volá pozice. Možná trošku zbytečně spěchá teď André Zraška, ale zkouší tam dát levý háček. Chce porazit Hladkého na jeho půdě. Má to docela dobře, to už je daleko lépe. Teď mi ho vzal na záda, tak to může být nebezpečné. Hladký stále strhává tu jednu ruku. Teď Raška dostal za jeho hlavu, bere mu záda a je to fantastická výhra pro Andrese. Miro Hladký je poražen svojí vlastní zbraní a to doslova do písmene. A Raška předvedl soustředěný a skvělý výkon. Já jsem, bavili jsme se o tom, že obě dva jsou více taky zemoví a Raška teraz ukázal, že má v tom ozaj velkou sílu a po tom krásnom trafenom údere myslím si, že aj Mirko má trošku načeté oko, ten úder pekne spapkal a už ukázal Andrej, že si to nechce nechat utěct. Na rear naked show, Ondřej Andrej Zraška! Gratulace další z mužů, kteří přišli OKTAGON vízou, jak velký tlak to byl, protože jsem se na tebe díval při nástupu a možná jsem tě takhle ještě vyhecovaného, soustředěného neviděl jít do fajtu. No, tak když hraje Vinny Vici, tak to tě prostě nakopne. Víš? Já to samozřejmě vím, že ty miluješ to techno. V každém případě porazil si jeho vlastní medicínou.
Hladkého, protože on má 5 ukončení a ty si chtěl tímhletím způsobem jej pokořit, že to budeš brát na zem, nebo to mělo být spíš o tom postoji, kde mimochodem si dvakrát fantasticky trefil levou? Já vůbec nevím, jak jsem mohl trefit, ale trefil jsem. Chtěl jsem vyhrát a vyhrál jsem a neměl jsem v plánu nějak, že chci na to nebo na to. Jsem rád za to, že jsem vyhrál. Já vím, že jsi byl zraněný před tím zápasem, jak to bylo přímo v tom zápase, adrenalin to přebil? No, tak záda mám docela na sračku, ale chodím na fyzio, takže se to dává dokupy a teď jsem necítil vůbec nic. Takže super. Můžeme očekávat dneska na afterparty tvůj set jako jeden z DJů? Tak jako samozřejmě, že jo. Do Techna to mám rád já a i Matěj, že jo, takže to bude super. OK, co publikum v Ostravě? Tak já jsem strašně rád, že můžu zápasit prostě doma před tolika lidma, známýma kamarádama a jsem za to kurevsky vděčný. Ondřej André Zraška. Tak, máme tady samozřejmě i Mira Hladkého. Miro, dvakrát sám inkasoval v tom postoji. Byla to věc, která rozhodla vlastně ten zápas? Bol som dosť otrasený po tom plaváku. Tak to som išiel iba tak na autopilota. Veľmi dobre ma trafil na to oko. Jaká byla taktika z tvý strany do toho fajtu ještě předtím, než se začalo? Hýbat se a robit na vzdálenost. OK, nedá se nic dělat, ne vždycky to vyjde, v každém případě i ty jsi skvělý mladý bojovník. Děkujeme, že jsi tady byl. Miroslav Hladký.